Zdravím všechny diváky a zvláště potom zdravím příznivce kanálu Gamers Plus, tady se vám hlásí Mikey a vítejte už u 12. dílu Planet Caster. A vím, že poslední dobou jsem ty díly celkem flákal, ale mám proto celkem dobrou výmluvu, nebo spíš omluvu, protože jsem včera byl zrovna na zkoušce, takže jsem bohužel neměl nějak jako extra čas si tady hrát Planet Caster. Ale zkoušku jsem úspěšně udělal, takže úplně paráda a už mám zase chvíli času si tady postavit to, na čem jsme se všichni domluvili, a to je to nákladní nádraží. Vyzkoušel jsem si trošičku v mém druhém zkušebním parku, jak by to asi mohlo vypadat, a myslím si, že výsledek teda je naprosto parádní, protože dal jsem si s tím trošičku práce na designování, vlastně celý dopoledne jsem jenom přemýšlel, jak to udělat, a potom vlastně jsem to tady už jenom přestavil, protože nechtěl jsem vás zabývat takovýma těma zbytečnýma nudnýma detailama, jako je právě designování nějaký stavby, protože myslím si, že to rozhodně není nic tak jako super extra zábavného, zajímavého a záživného, na co byste se chtěli koukat. Ale důležitý pro mě je, no a hlavně teda pro vás, je, že ten design je teda velice úspěšný a doufám, že se vám bude líbit, až to tady postavím. To nádraží jsem nejdřív myslel, že uděláme takový menší, ale pak jsem si řekl, přece je to jenom jediná pila ve městě a tak to musíme udělat, že jo, s nějakou pompou, udělat pořádný, minimálně trojkolejový, a udělat tam prostě jeřáby a takový ty sklady velikánský a všechny tyhle věci, co prostě v pořádným nákladním nádraží mají být. A to přesně jsem udělal, ale k tomu až později. Teďkon bych se chtěl vyjádřit na něco, co se tam stávalo v komentářích, a to bylo vaše tipy a triky, co bych měl postavit kolem té pily. Hodně lidí tam psalo, nebo takhle, napsal to jeden člověk, ale hodně lidí to lajklo, že by tam měly být v té hře pařezy, ale pařezy tam žádný nejsou. Jako dát pařezy na ten, nebo no, před tu pilu, to je strašně úžasný nápad, ale prostě nějak jsem je tam nenašel. A fakt vůbec netuším, z čeho bych mohl udělat takový pařez, takže bohužel to si asi tam nepostavíme. Ale pak tam někdo napsal, a to se mi hodně líbilo, tomu jsem dal, myslím, snad buď palec nahoru, nebo takovýto srdíčko, já teďkonc už nevím, že bych měl postavit porozpadlou boudu zlatokopa, a to si myslím, že to je naprosto bombový nápad. Takže až teďkonc dostavím tu pilu, tak se vrhnu na tu druhou část tady toho vodního koryta, a to je ta část těch červených skalách, kam jsme se vlastně do skončením tady ty věci dostali. A tam v těch skalách tu určitě postavím. Plánuju tam udělat druhý opuštěný důl, no možná ne úplně opuštěný, ale takovej už chátrající, a potom udělat tu rozpadlou, ten rozpadlý baráček toho zlatokopa. To si myslím, že bude naprosto parádní. A díky moc tomu člověku, co to tam napsal. Fakt netuším teda, kdo to byl, ale tohle to je fakt spásný nápad. A právě přesně takovýhle věci potřebuju, jo? To, co prostě, mě by tohle v životě nenapadlo. Mě by nenapadlo postavit prostě pro rozpadlou bodu zlatokopa. Takže pokud byste někdo měl nějaký podobný nápad, co prostě dát zase do toho kraje těch červených skal, tak určitě napište. Vůbec se toho nebojte, protože hlavně ten park je taky o tom, co vy uděláte, že jo, ten let's play je vlastně takový, jaký vy si ho uděláte. Já jenom vlastně převedu veškerý nápady na papír, dalo by se říct, nebo do skutečně, nebo prostě postavím je tady takhle, ale víceméně já teďkonc už budu vlastně naslouchat, protože ten Wild West, ten jsem jako tak začal jsem ho a dal jsem tomu svůj dobrý start, ale už začíná mít ten pocit, že celá tahle ta moje úžasná tvořivost nějak jako opomíjí, že už to není tak skvělý, jako by to bylo na začátku. Samozřejmě musím říct, že jsem se mnohonásobně zlepšil v tom stavění, protože to, co teďkonc tady stavím, jsou mimochodem kolejnice na jeřáby. Takový ty zavěšený u stropu. Takže jo, musím říct, že vypadá to prostě dobře, vypadá to mnohem líp než ty první stavby, ale na druhou stranu pořád to ještě není úplně to ono a pořád ještě by to chtělo udělat něco vlastně lepšího, něco, pořád je kam se posouvat, pořád je kam se zlepšovat, a z toho důvodu právě bych se rád zaměřil i tady na to a tak no. Co teďkonc tady teda stavím, jo, už se zase vrhneme trošičku od té sentimentální části k té normální části videa, a to je právě ten zavěšený jeřáb, a to jsem dostal celkem spásný nápad, když jsem si s tím hrál. Že jsem našel tyhle ty kolejnice a říkal jsem si, tak jako
co by se s těma kolejnicema tak dalo jako udělat, dalo by se to nějak využít. Pak mi napadlo, že bych mohl zkusit postavit ten jeřáb, který je zavěšený tak u stropu, protože můj děda dělal v továrně a tam prostě tady těch jeřábů bylo nepřeberné množství a mně se to jako malým klukovi strašně líbilo, tak jsem si říkal, OK, tak to zkusím, uvidíme, jestli to půjde postavit. A nakonec teda výsledek nevypadá úplně tak, jak bych já očekával, ale na to, že je to v tomhletom stylu toho divokého západu, tak myslím, že se to celkem povedlo. Když už jsem tady takhle u toho, celkem si začínám všímat, že se úplně posouváme z toho divokého západu někam do takové formy steampunku. Jo, protože vůbec nevím, a myslím si, že to ani není možný, že by na nějakým divokým západě měli jeřáby zavěšený ze stropu a že by tam měli různé věci, co prostě my tady stavíme, jo, jako vodou poháněnou pilu, a takový ten parogenerátor a prostě říkám, vůbec netuším, jestli to bylo na divokém západě, takže nevím, jestli jsme se úplně nějak neposunuli, ale já myslím, že je to v pohodě, že nemusíme dbát na nějaký úplně extra super styly a že si to prostě budeme jenom užít. A to, co jsem tady udělal, teďkonc byla obří chyba, protože jsem si neuvědomil, že jsem ten jeřáb postavil málo do hloubky, že ty plaňky, které jsem tam postavil, tak jsou prostě strašně krátký a že se tam tato cívka nevejde. To jsem narazil na další problém. Když jsem chtěl postavit jeřáb, tak jeřáb logicky musí mít nějakou takovou tu část, ze který prostě visí ten hák, kam se vážou ty prkna nebo ty nařezané klády, aby se naložily na ty vagóny. Ale co mě prostě zarazilo, je to, že tady není nikde žádný lano, nebo nic, co by se dalo použít jako lano. Ano, už mě napadlo taky použít ty kabely, co jsme použili na ten vysutej most, ale ty nefungují. Ty jsou prostě strašně moc dlouhý a navíc mají úplně jinou barvu a myslím, že jejich barva se ani nedá změnit. Takže jo, je to takový, je to hodně blbý. Takže jsem to tam, myslím, snad ani nakonec nedal. Ale celkem mě to mrzí, že v takovýhle hře není prostě lano, nebo nejsou tam kousíčky lana a to je určitě něco, co bych do dalších updateů rozhodně dal. No a tady jsem si všiml, že jsem to postavil moc malý, protože se mi tam to kolo nevešlo, takže aha, to bylo takový celkem failík úplně hned na začátek, no na začátek, nakonec, no myslím, že vlastně skoro v půlce videa, ale pak jsem si jako řekl, že by to bylo relativně jednoduchý to nahradit prostě těma dlouhýma plaňkama a hotovo 20. Nicméně tohle to se taky setkalo s dalším problémem a teďkon stejný řáb, jak on je až úplně takhle dolů nějak vysutej, tak pod ním nemůže lokomotiva. Můžou tam pod ním vagóny, tender a tohle, to všechno jo, ale prostě lokomotiva tam nemůže, protože má moc vysoký komín, takže lokomotivy mají smůlu a budu tam prostě muset nacouvávat. Což jsem si potom taky uvědomil, až jsem s tím tady začal trošičku nějak jako hejbat, že jsem potom udělal vlastně nesmysl tam. No a každý tenhle ten vysutej jeřáb má takhle dvě části. Ta první je, že se pohybuje vlastně po celý délce toho vlaku a ta druhá je, že se musí posunovat ještě i ten hák ze strany na stranu, aby vlastně ten jeřáb vůbec mohl nějakým způsobem nakládat. Takže to je ta druhá část, co tady stavím. Původně jsem teda měl úplně jinou představu o tom, jak by to mohlo vypadat, jako snad úplně u všeho, co jsem stavil, ale myslím si, že taky vyvedlo se to relativně dobře, ale uvidíte, jak to potom bude vypadat úplně na konci, já myslím, že je to fakt parádní. No a tady jsem teda, já jsem si to postavil na tom zkušebním světě a tam jsem si to teda postavil strašně úzký, takže se mi tam tahle ta cívka nevešla, tak proto jsem to chtěl postavit trošičku širší. A ta cívka se mi tam teda nakonec nějakým způsobem povedla dostat, ale já myslím, že jsem to snad 6x předělal, protože původně jsem ji chtěl dát úplně sem nahoru, teď jsem si zase řekl, že bude lepší dát prostě sem nahoru a ono vůbec to nevypadá, tady nahoře mně se to nějak nelíbí, nevypadá to prostě dobře, není to to ono a navíc by prostě jsem musel postavit zbytečně dlouhý kolo nebo zbytečně dlouhý naviják a to by potom nebylo vlastně vůbec dobrý, protože by to vypadalo, já nevím, tak jako nepřirozeně. Ono naviják je většinou něco takového menšího, není nějaký úplně strašně obří, tady vidíte, jak by byl dlouhý, by byl vlastně mezi těma dvěma párama kol,
Takže to jsem si říkal, že rozhodně ne, že celý tenhle ten nápad zase hodím do koše a uděláme to úplně stejně, jako jsem to udělal už předtím. A ten naviják jsem udělal prostě z obyčejných kol a potom tady jsou nějaký takový vyplněný kolečka, tak jsem jich jenom naplácal také pár na sebe a zakončil to tím dalším stejným kolem a ještě na to dal takový ty, no tyhle ty ornamenty, nebo já nevím, jak to prostě pomenovat, to jsou takový strašně zajímavý věci. Ale nakonec to teda na tom je a ještě teda ten jeřáb jsem nějakým způsobem nezabezpečoval na těch kolejích, oni ty kola jsou hladký, ano to vím, a ty kolejnice hladký nejsou, takže on to z toho může spadnout, ale myslím si, že až do takový úrovně detailů úplně jít nemusíme, protože ten jeřáb se vlastně nikdy v životě nebude hejbat, takže je to asi úplně jedno. Ale je to takový hezký detail na celém tomhletom nádraží a působí to strašně parádně, když jsou ty dva jeřáby potom vedle sebe a když jsou pod tím ještě i ty vagóny a ty klády tam, tak fakt to působí to na mě hodně realisticky. Působí to na mě jako, že je to fakt nádraží, který by ve skutečnosti mohlo i fungovat. Že by to nebylo jenom taková nějaká nějaký výmysl, prostě, který by se do skutečného života nikdy žádným způsobem jakoby nemohl dostat. Ale jo, vypadá to dobře. A tady už jenom poslední uchycení, aby to jako z toho nespadlo, ale to je víceméně jenom tak jako pro efekt. No a teďko jsem tady právě zkoušel s tím lanem udělat prostě nějak ten provázek a takhle. Myslím si, že buď jsem tam nechal tohleto jedno lano, nebo jsem se na to úplně vykašlal, protože jsem fakt jako nemohl najít vůbec nic, co by aspoň vzdáleně připomínalo lano, nebo jo, co by prostě bylo aspoň nějak logicky použitelný, ale prostě nic tam nebylo. No a tady bylo označování. Já jsem si neuvědomil, že nemusím držet ten kontrol, takže vždycky, když jsem potom otočil kameru, tak se mi to celý naduplikovalo a bylo to vlastně úplně zbytečný, duplikoval jsem to asi třikrát. Ano, já vím, prostě velký ovládání s kontrolem, to je neznámá tady. Ale je super, že mi někdo mi na to upozornil, na tuhle tu funkci, že se to dá označovat tím kontrolem. A takže jsem ten jeřáb vlastně nemusel stavět celý dvakrát, ale stačilo to jenom zduplikovat a už to bylo. Což je paráda, za to děkuju tomu drahýmu neznámému, vůbec nevím zase kdo to byl, ale díky moc. No a tady jsem si myslím, když jsem to nějak skopíroval, tak mi to nešlo přesně na ty koleje, tam nevím, zase jsem asi něco pokazil nebo prostě něco se stalo. Ale jo, prostě na ty koleje to nelícovalo. Já nevím, co už dělám blbě, ale prostě tam něco dělám blbě. No, ale tak to nevadí. Tak máme ho zduplikovaný, to samý bude prostě tady takhle ještě druhej, taky nad druhým setem těch kolejí. A ta třetí kolej, tu jsem původně chtěl udělat taky úplně stejnou a dát tam ten řáb jenom ještě větší, ale to už jsem si řekl, že by bylo takový jakoby moc přeplácený. Tak jsem tam potom dal prostě jenom jednoduchou střechu a pod to dal klády, takže to ještě potom, kdyby náhodou se vám to jako nelíbilo, tak tam můžeme klasicky dát nějaký něco jiného, prostě něco vymyslet, ale tohle to je zatím to, s čím jsem tam prostě přišel a hotovo. No, tady jsem původně chtěl udělat tu klasickou, že jo, štítovou střechu, ale pak jsem si řekl, že přece oni ty továrny mají takhle tu sadu těch střech takhle divně prostě zasekaný do sebe, takový ty polostřechy vlastně, tak jsem si řekl, OK, tak jako uděláme to tady taky, bude to vypadat fakt suprově. A fakt to vypadá parádně. Musím říct, že tohleto je asi stavba, i přesto, že celkem jednoduchá, tak musím říct, že se mi líbí asi úplně nejlíc ze všech, který jsem tady zatím postavil. Protože je tam prostě hodně detailů a všechno je podřízené jakoby funkčnosti. Když si to tak vezmete, tak ta obyčejná stanice, kterou tam máme, ten salon, že jo, tak to vlastně není nic, to je jenom barák. Tam není nic jako fungujícího, nemá to prostě žádnou jinou než okrasnou funkci. Ale tyhle ty lehce industriální budovy, oni prostě na mě působí takovým tím dojmem toho života, jo, že úplně to není nějaký prop, který je prostě uprostřed ničeho, ale že tam prostě má svoji nějakou funkci, že tam prostě hodí se tam a logicky se tam hodí. Není to takový, že máte divoký ves, tak tam prostě postavíte salon, protože je to ta první věc, která vás napadne, když se řekne divoký západ, jo, nebo někdo si možná vybaví kovboje, jo, a když se řekne divoký západ, tak já si okamžitě vybavím prostě salon. Takže z toho důvodu se mi to líbí, že to je prostě
logický, je to originální a je to parádní. No, tohle to byla tahle ta velká budova, to velký depo vlastně, nebo depo. Já jsem tam potom na tu jednu kolej dal lokomotivu a to bylo vlastně úplně všechno. No, tohle ta duplikační metoda, ta je prostě parádní. To jako to mi zachránilo život tady v tomhletom. Si vezměte, že všechno tohleto bych musel dělat normálně od ruky. Já ne, tady se to prostě stačí skopírovat a takhle. Kdybych to věděl už dřív, tak tu pilu, nebo tu samotnou pilu, co jsme stavěli v předminulým díle, tak bych neudělal, neměl postavenou za 3 hodiny, ale třeba za hodinu. No, stejně jako tohleto, to jsem taky bych normálně stavěl 3 hodiny, ale teď jsem to měl postavený za nějakou hodinu a půl. No a pak mě ještě napadlo sem dát takhle ty sklady, protože jste psali, že je mám dát blíž k té pile, tak jsem tam dal takhle 3, celkem blízko. Tady jsem jeden nepovedl nějak tam hodit, to už nevím proč. A už bych měl taky v momentě, kdy vidíte tohleto video, zprovoznit svůj Steam Workshop, takže byste to už měli vidět normálně v odkazech dole pod videem a mělo by to být všechno super. Tak tady už jenom zahlazení takhle posledních detailů, aby to úplně nějak extra nelevitovalo. A tohle to mi tak jako přišlo takový strašně holý. No, já jsem si to dostavil a najednou jsem si říkal, sakra, ono to fakt nevypadá tak jako super, jak jsem si myslel, že to bude vypadat. Fakt to vypadá jako hole. Tak jako mrtvě, jo, že se tam vlastně nic neděje. Tak jsem si řekl, že tam postavím ještě takovouhle nějakou v uvozovkách budovu nějakého nádraží, protože někde ta administrativa musí být, ale je to spíš prostě na vyplnění toho prostoru. A ono většinou jako na pile ještě bývá i přístav, kde oni vlastně vylovovali všechny ty klády, které jim vlastně jeli dolů z pily po řece až na to nákladní nádraží nebo prostě kamkoliv, kde se to dřevo potom dál zpracovávalo, tak jsem tam chtěl postavit takovýhle nějaký maličký přístavek, k tomu dát trošičku tady také výběh do toho jezírka, i když teda to se jim moc nepovedlo, ale ono to vůbec nevadí. Teďkon mě napadlo, že bych tam mohl dát jenom o level níž ještě schody a udělat tam fakt nějaký molo, ale zase si říkám, aby to nebylo úplně přeplácaný, protože to bych rozhodně nechtěl, jelikož ta přeplácenost, nikdo ji nemá rád a jak vidíte, už hodně lidí tam taky říká, že si s tím vším strašně moc hraju, tak já nevím, já mám o tom takový hodně smíšený pocity, protože si říkám, že ten park by určitě zasloužil s pořádnou péči, což jako je pravda, obzvlášť když máme hru, kde si můžeme vyhrát pořád a de facto s čímkoliv. Ale chápu, že někoho by nemuselo bavit se 13 dílů let's play koukat na něco, co ostatní lidi nebo ostatní český let's playeři mají hotový prostě během první poloviny prvního dílu. Jo, jako chápu ty lidi, co říkají, že bych měl víc stavět horský dráhy a kašlat na to prostředí, ale pak je tam zase hromada lidí, kteří se na mě koukají jenom z toho důvodu, že si právě s tím prostředím dokážu vyhrát. Takže vůbec nevím, to mi napište do komentářů, co by prostě bylo pro vás lepší, abych to prostředí kolem těch horských drah, abych na něj jakoby kašlal, nedělal ho tak do detailu propracovaný, nehrál si tolik s ním a prostě stavěl jenom víc horských drah a co nejdřív zaplnil ten park, nebo abych jel vlastně jako doteď, jo, máme prostě hotový 2 horské dráhy a vlastně si hrajeme jenom s prostředím. No zase říkám, napište mi to, protože já ty díly netočím pro sebe, já je točím pro vás, takže potřebuji vědět od vás, co vás zajímá, co vy byste na tom udělali jinýho, co vy byste zlepšili, protože to je to důležitý, na čem vlastně celý můj YouTube stojí a stál vždycky, protože říkám, já ty hry nehraju pro sebe, já si je můžu zahrát kdykoliv, a já je hraju hlavně pro vás, protože vás baví všechny, nebo většinu. Takže jo, prostě tohle bych rád věděl, abych to tak uzavřel, tohleto blábolení úplně o ničem. No a vezměte si zase krásný úkaz toho duplikování, vemte si, že bych musel každou tu kládu po jedný, jak naprostej debil, pořád a furt stavět, vždycky otočit, posunout, takhle jsem si postavil jeden segment a jenom jsem to tam takhle nabouchal a je to hotový, paráda. No a konečně už přišlo i na ty vagóny a mně se to strašně líbí. Já nevím, jestli jsem vám to někdy říkal, ale já jsem jako malej měl strašně rád vláčky. Já jsem si nehrál snad s ničím jiným. Měl jsem doma 2 krabice velký dřevěný železnice, měl jsem potom takovou skoro modelovou železnici, chodil jsem na
železniční kurzy modelářství, takže prostě jo, jako já jsem fakt do nějakých 12, 13 let jsem prostě fakt měl vlaky jako moji prioritu číslo jedna. Takže já si s tím prostě dokážu vyhrát a vidět tohleto nádraží takhle postavený mě neskutečným způsobem vnitřně uspokojuje, protože je to parádní. A vidět ty lidi z Frontieru, že tam přidali taky možnost postavit si prostě nádraží a vláček, je prostě podle mě neskutečně parádní záležitost. A úplně jsem byl na měko, když jsem to tady stavil. Vlastně byl jsem tak na měko, že jsem si ani nevšiml, že jsem tu lokomotivu postavil úplně blbě. Si potom všimněte, až na ní nějak jako blíž ukážu, že ta lokomotiva stojí komínem přesně pod tím jeřábem, no přesně za tím jeřábem, a je teda vidět, že ta lokomotiva by se tam v životě nijak takovýmto způsobem nedostala. Takže proto jsem ji potom vymazal a dal ji na tu vedlejší kolej. A tady jsem, jo, tady jsem ještě takhle naskládal ty klády, aby to trošku vypadalo. Jo, vidíte, teď jsem si toho všim, toho, že prostě ten komín je tam úplně špatně, tak jsem jenom okopíroval tenhle ten vagon, dal jsem ho sem, aby to prostě zase vypadalo nějak jako naloženě. I když teďkonc, když se na to tak koukám, tak jsem pár těch vagónů měl asi vyložit, nebo nedat jim úplně plný ty klády, nechat tam třeba jenom jednu nebo dvě. Ono takhle máme tam vagóny, které jsou vlastně čtyři duplikáty toho úplně samého vagónu a nevypadá to úplně hezky. Ne, jeden je prázdný, dobře, tak máme tři vagóny, které jsou úplně totožný duplikáty a myslím si, že to není úplně parádní. No, to nevadí. Každopádně to by bylo všechno, mějte se krásně a ahoj.